Všichni toužíme po společnosti člověka, který by naši lásku oplácel se stejnou největší upřímností. Když takového člověka nalezneme a rozhodneme se s ním prožít celý život, přichází chvíle, kdy skládáme slib manželství. Táží se vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomnou nevěstou, slečnou Kateřinou Králíkovou. Děkuji. Táží se vás, slečno nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomným panem Romanem Pokorným. Výborně!